Čau, zdraví vás Práža a dneska se podíváme na nejlepší tým v roce 2018. V dnešním videu uvidíte samozřejmě tým sestavený z hráčů, kteří byli v roce 2018 nejlepší. Řekneme si, který hráč byl úplně ten top, jakým způsobem jsem vybíral sestavu, takže i vysvětlím, proč jsem některé hvězdné hráče musel se sestavy vynechat. Ale ještě než začneme, tak do komentářů napište vaši ideální sestavu za rok 2018, takže váš nejlepší tým za tenhle rok, pište do komentářů celou vaši sestavu. Já začínám brankářem, kde jsem popravdě chvilku přemýšlel, protože mě nenapadl nikdo, kdo by byl vyloženě lepší než zbytek brankářského světa. Konkrétně jsem uvažoval nad třemi jmény: Alisson, Joris a Stegen. Co se týče Alissona, tak chytal skvěle už v Římě, ale po přestupu do Liverpoolu ještě vyrostl a momentálně je klíčovou součástí Kloppovy defenzívy. Joris měl další kvalitní sezónu v Tottenhamu, navíc se stal mistrem světa z Francií a Stegen zažil pravděpodobně nejlepší rok své kariéry a potvrdil roli jasné jedničky v Barceloně. Mezi všemi třemi to bylo velice těsný, ale vzhledem k vítězství na mistrovství světa jsem se rozhodl pro Jorise. Na pozici pravého beka jsem vybíral pouze ze dvou hráčů, konkrétně Kyle Walker a Daniel Carvajal. První jmenovaný se stal suverénním mistrem Premier League s Manchesterem City a dokráčel z Anglii až do semifinále mistrovství světa. Druhý zase vyhrál Ligu mistrů a patřil k velice důležitým článkům svých týmů. Jak v Reálu, tak i ve Španělsku, kde se to ale zase tolik na mistrovství světa nepovedlo. Ze začátku jsem byl více nakloněný ke Carvajalovi, ale vzhledem k výkonům v letošní sezóně a silnému propadu Realu Madrid, jehož je Carvajal součástí, tak musím upřednostnit anglického beka. První stoper, tady není o čem, Van Dijk. Tady není prostě o čem debatovat. Jednoznačně nejlepší stoper v roce 2018 a momentálně nejlepší stoper na světě. V mém pomyslném žebříčku předskakuje dlouhodobého krále Godína. Jo, prostě Van Dijk je momentálně šéf všech obránců. O jeho kvalitách mluví i fakt, že Liverpool dostává třikrát méně gólů, pokud je Van Dijk na hřišti. Navíc minulý rok se s Liverpoolem dostal až do finále Ligy mistrů, ale to zvedou Premier League. Ani u jeho kolegy jsem dvakrát nepřemýšlel. Vítěz Ligy mistrů a mistr světa Rafael Varane v mé sestavě samozřejmě nesmí chybět. Nejenom že vyhrál dvě nejdůležitější trofeje ve fotbale v jediné sezóně, ale zároveň byl v obou týmech jednou z klíčových postav. U stoperu jsem teda nějakým způsobem neváhal, Van Dijk s Varanem byli prostě bezkonkurenční. Na levém beku už to zase tak jasný nebylo. Konkrétně o místo usilovali tři hráči: Marcelo, Alexandro a Robertson. Marcelo předvádí dlouhodobě fantastický výkony a momentálně je to pro mě nejlepší levý bek současnosti, navíc klíčovým dílem přispěl k vítězství Realu Madrid v Lize mistrů. Letos ale jeho výkonnost stejně jako u všech hráčů Realu šla dolů. Robertson vletěl do minulé sezóny jako živá voda a byl určitě jedno z největších překvapení tohoto roku. Navíc se s Liverpoolem dostal do finále Ligy mistrů, ale to zvede Premier League. V Anglii zastínil úplně všechny, ale pro mě byl nejlepší i celkově. Nestačil na ní ani Alexandro z Juventusu, který zažil další skvělou sezónu, navíc byl nadměrně produktivní, ale na energického Robertsona to prostě nestačilo. Liverpoolský zázrak si své místo v týmu roku určitě zaslouží. Mimochodem, když už jsme u té nejlepší sestavy, dejte mi vědět do komentářů, jestli byste chtěli i sestavu za rok 2018, ale tentokrát složenou z nejhorších hráčů. Takže pokud chcete ty nejhorší hráče za tenhle rok, tak pište do komentářů hashtag sestava nejhorší hráči. No a já bych během možná zítřka, možná během toho příštího týdne, uvidíme, jak to budu stíhat, buď zítra nebo příští týden, udělal sestavu z těch nejhorších hráčů. Teďka se přesouváme do středu hřiště, konkrétně na post defenzivního záložníka. I zde máme více variant, které přicházely v úvahu. Pjanic, Fernandinho, Kante. Bosenský záložník je od dalších dvou kandidátů typologicky úplně jiný, ale byl to právě on, kdo z louby pole tvořil hru Juventusu, který znovu dokráčel k vítězství v Serie A a v Lize mistrů je vyřadil až pozdější vítěz Real Madrid. Fernandinho jsem už několikrát zařadil do týmu týdne v letošní sezóně v rozebránu, zároveň hrál klíčovou roli při vítězství v Premier League a i když není tak vidět jako jeho ofenzivnější kolegové, pro hru Guardioli je naprosto nenahraditelný. Ve středu kvůli zranění znovu nemohl nastoupit a City už druhý zápas v řadě bez Fernandinha prohráli. Poslední, kdo má šanci zaujmout post defenzivního záložníka, je motorová myš Kante. Minulý rok se sice Chelsea nepovedl, ale Kante byl individuálně přesto naprosto fantastický. Navíc měl společně s Pogbou klíčovou roli také při vítězství na mistrovství světa. Přestože jsem dlouhou dobu přemýšlel nad Kantem, tak nakonec jsem se rozhodl pro Fernandinha. Jo, na jednu stranu Kante vyhrál mistrovství světa a chápu, že je to důležitý, ale jeho výkony letos nejsou na takový úrovni, jak jsme zvyklí. Samozřejmě, prostě je to způsobený tím, že je na jiný pozici. Vůbec neříkám, že Kante hraje špatně. On hraje podle mě nadstandardně, pořád i na té nové pozici, ale prostě nemá tak extrémní vliv. On když byl na pozici defenzivního záložníka, tak totálně bosoval celý hřiště. Teďka hraje dobře, ale to pořád nestačí na Fernandinha, který podle mě momentálně zažívá vrchol své kariéry a
I když to říkám s těžkým srdcem, tak podle mě momentálně je to nejlepší defenzivní záložník na světě. Jeden ze středních záložníků samozřejmě musí být Modrič. Vítěz Zlatého míče, kterého jsem já označil za vítěz už před samotným vyhlášením, že by prostě, jo, říkal jsem, že by ten Zlatý míč zasloužil už předtím, než ho dostal, no a následně ho taky dostal. Zároveň vyhrál Ligu mistrů a dostal se do finále mistrovství světa. O něm nemůže být pochyb. Otázka ale nastala, koho vedle něj. V grafice můžete vidět, že jsem se rozhodl pro dalšího záložníka, který zaplnil rozestavení 4-3-3, ale v úvahu připadala i varianta s rozestavením 4-2-3-1, do kterého by se vešel například Griezmann, další mistr světa, který zažil sice ne úplně povedené mistrovství světa, ale velice dobrou sezónu. To by ovšem bylo až příliš ofenzivní a bylo by to, dal by se říct, až úplně nesmyslně ofenzivní. A z mých sestav víte, že si chci vždy udržet, aby sestava reálně mohla fungovat také ve skutečnosti. Do úvahy teda připadal De Bruyne nebo Kroos. Oba měli skvělou sezónu, ale i tentokrát jsem se rozhodl kvůli propadu v letošní sezóně, ve které Kroos šel stejně jako zbytek Reálu hodně dolů. Kevin patřil k nejlepším hráčům Premier League, dovedl Manchester City k titulu a co je pro mě velice důležitý, tak ty top výkony předváděl v těch největších zápasech. Právě v těch nejdůležitějších, nejtěžších a nejnáročnějších duelech byl Kevin nejlepší a byly to jeho nejlepší výkony v sezóně. Letos sice většinu sezóny promarodil, ale když nastoupil, tak byl pořád efektivní. Ale v téhle sestavě je především kvůli výkonům z první poloviny tohoto roku. Na pozici pravého křídelníka nemůže být debat. V anketě Zlatý míč se skončil až na 5. místě, ale pro mě nepochopitelně a jednoznačně patří do sestavy roku. Řeč samozřejmě není o nikom jiném než o magickém Messim. Jasně, nabízel se egyptský zázrak Salah, ale Messi byl zkrátka nechytatelný. Ať se nám to líbí nebo ne, tak čísla mluví jasně. Zvlášť v letošní sezóně je Messi absolutně nezastavitelný. On prostě odehrál míň zápasů, jak Salah, dal víc gólů, připsal si víc asistencí. Absolutně, ale absolutně neskutečný. Dejte mi vědět do komentářů, jak to vidíte vy, protože je mi jasný, že spoustu lidí bude asi preferovat Salaha, protože měl obrovský vliv na Liverpool, od Liverpoolu to nečekalo, zároveň Messi už je na vrcholu dlouho, ale fakta prostě mluví jasně pro Messiho, takže pro mě je to Messi, ale dejte mi vědět do komentářů, kdo by to byl pro vás. Byl by na pravém křídle Messi nebo Salah? Dejte mi to vědět v komentářích. A jak říkám, jasně, mohl bych tam do sestavy dát oba. Mohl bych dát Salaha na pravý křídlo, Messiho na podhrot a doleva ještě hráči, které ho vám řeknu. Každopádně chtěl jsem udržet tu sestavu tak, aby byla reálná i ve skutečnosti a proto jsem zvolil tuhle sestavu, která jako reálně by mohla nastupovat i na úkor toho, že někteří hráči se třeba do té sestavy vůbec nedostanou. Ani na pozici levého křídla jsem se nějak zvlášť nerozmýšlel. Je sice pravda, že v Paříži nastupuje na pravém křídle nebo v útoku, ale Mbappé mu je úplně jedno, na kterém ofenzivním postu nastoupí. Všude je fantastický, což ukazuje nejenom v Paříži, ale zároveň to dokázal s Francií na mistrovství světa, když to byl právě on, kdo dovedl Francouze k vytouženému zlatu. Na úspěch z léta navazuje i v letošní sezóně, kde je znovu naprosto nezastavitelný. Někteří můžou namítnout, že by si své místo zasloužil také Eden Hazard. A částečně se s tím dá souhlasit, protože Eden zažívá skvělou sezónu, ale ta předchozí už tak výborná nebyla. No a jak můžete vidět na statistikách, tak i když letošní sezóna je skvělá, tak pořád je Mbappé lepší. Pořád má lepší statistiky a prostě Mbappé si tady jednoznačně zaslouží být a Eden musí makat, aby se tam příští rok dostal. No a v útoku znovu nemůže být pochyb. Samozřejmě Cristiano Ronaldo. Vítěz Ligy mistrů, hattrick proti Španělsku na mistrovství světa a i když má v Juventusu letos horší čísla než například Mbappé nebo Messi, tak můžeme vidět jeho obrovský vliv na zbytek týmu. Před sezónou odešel z Realu a jeho odchod měl až neskutečný vliv na celý klub. Samozřejmě odešel i Zidane, ale Ronaldo byl tím hlavním hráčem. Naopak Juventus po jeho příchodu v letos Serie A ještě ani jednou neprohrál. Co se mi ale na Ronaldovi líbí nejvíce a potvrdil to také v roce 2018, jeho schopnost předvést fantastický výkon v těch nejdůležitějších zápasech, kdy to jeho klub nejvíc potřebuje. I díky tomu s Reálem vyhrál Ligu mistrů a uvidíme, zda se mu to stejné povede i letos s Juventusem. Tohle byla teda moje nejlepší sestava za rok 2018, jak můžete vidět. Nechtěl jsem házet jenom random jména hvězdných hráčů, ale snažil jsem se tým sestavit tak jako reálně, aby mohl fungovat, takže jsem chtěl, aby byl takticky vyvážený a nebylo na hřišti příliš ofenzivních hráčů. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a mrkni i na můj osobní účet, protože jsem hrál fotbalový turnaj v Polsku a natáčel jsem tam vlog. Odkaz na tohle video máš v popisku, tak se na to mrkni podívat, protože nejenom nekecáme, ale hrajeme i fotbal. No a nezapomeňte ani na náš Instagram Fotbal Netradičně, kde jednak pravidelně dáváme příspěvky, ale myslím, že včera jsem dával na story zrovna nějaký otázky, takže je tam i možnost, že se nás můžete zeptat na nějaký věci, jo, nebude to jenom ve formě těch podcastů, ale i tímhle způsobem se nás můžete něco zeptat, takže stačí sledovat naše Insta stories na Instagramu. A zároveň teďka se chceme trošku zaměřit i na ten Instagram, dát důraz i na tuhle další sociální síť, protože jasně dávali jsme tam příspěvky, ale nebylo to nějakým způsobem
ucelený, nemělo to moc žádný smysl, jo, dávali jsme tam prostě nějaký random příspěvky. Teďka tomu chceme dát trošku řád i na tom Instagramu a zároveň, aby to i graficky vypadalo mnohem líp, takže aby i ten Instagram byl prostě kvalitní. Takže určitě mrkněte i na náš Instagram, no a to, co je hlavní, tak ty Insta Stories, jo, protože přes ty storyčka chceme s váma víc komunikovat. Jednak formou nějakých těch zápasů, které se budou hrát, takže to tam okomentujeme. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.